ten máš schovat. Dobře, tak ty počítej a já se schovám. No ale počítej, Emko. 2, 3. A ty podvádíš, ty se díváš. Máme se máš schovat. Tak já se schovám hned. To je můj písanko. To nedáš, hej. To je do postele písanko. Říkáš, je to do postele písanko. Já to podvádím. Já podvádím. Tak nepodváděj. Tak pojď počítat ještě, zavři si oči a počítaj a já se půjdu schovat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mami, nechoď.